Čau přátelé, teď jsem v Hudebninách. Musím potichu, protože tam jsou zákazníci. Zkouším tady nový kytárky. To je krásná ta kaminka. 12 struna. Protože se kvapem blíží naše akustické turné, tak vám tady zahraju, jak krásně to zní. Třeba schválně si poznáte, co to je. Jo. Tak přátelé, třeba takhle to bude znít na podzim na naše nový akustický turné. Mrkněte na to, máme to na stránkách a bude to dobrý, ale. Tak čus, hele.